Dámy a pánové, děkuji vám za účast na dnešním představení vlaku Railchat a projekt spolupráce českých a rakouských železnic na lince Praha-Brno-Krác s vlaky rychlovlaky Railchat. A zvu vás k prohlídce vlaku, přeji vám pěkný den a samozřejmě novináři mohou využít následující prostor k rozhovoru se zástupci českých drah, rakouských spolkových železnic a společnosti